to, že nás sledujete online. Dovolte mi, abych vás přivítal na další z diskuzí společného hlasu a společenství Etzchaim Praha při organizaci Česko-bratrskou církví evangelickou. Dnešní večer máme velmi závažné téma, a to věřící a nevěřící v době válečného konfliktu z pohledu židovství, křesťanství a islámu. A já zde vítám naše hosty, rabína Davida Maxu, dobrý večer. Kolegyni Zuzanu Amrány z muslimské obce Praha, dobrý večer. A Mikuláše Vymětala, faráře pro menšiny Českobratrské církve evangelické, dobrý večer. Na cestě je ještě náš drahý kolega Kristián Mendický, který nás doplní za chvilku. Nacházíme se ve velmi složité době, a to jak věřící, tak nevěřící. Nacházíme se v době jedné z největších nejistot, která vůbec byla po dobu historie lidstva. Jako lidstvo už jsme se nacházeli v době mnoha válečných konfliktů, nicméně tento probíhající válečný konflikt je nebezpečný v tom, že může být tím válečným konfliktem posledním. Pokud by došlo k použití jaderných zbraní, zřejmě by nezbylo nic z naší civilizace. Zároveň je před námi nebezpečí velké rozsáhlé krize, ať už kvůli nedostatku potravin nebo ekonomické. V této chvíli se mi zdá, jako by se věřící a nevěřící nacházeli na jedné lodi a mizel rozdíl mezi tím, kdo je věřící a nevěřící. A mnozí cítí, že právě v této chvíli bychom měli společně vystupovat a bojovat proti tomu, co se děje, a snažit se o zastavení té války, zastavení toho, že jsou lidé zabíjeni. První otázku, kterou mám na naše diskutující zde, bude, co můžeme udělat jako Židé, křesťané a muslimové pro zastavení války, a já už předávám slovo rabínu Davidu Maxovi. Já moc děkuji za slovo, Roberte, a na začátek bych chtěl říct, že skutečně ten rozdíl mezi tím, kdo je věřící a nevěřící, ani židovská tradice nevidí jako tak zdaleka tak markantní. Je důležité, co jste zmínil, že jsme všichni na jedné lodi, která se nazývá svět nebo země, a je jen na nás, jakým způsobem vzájemně se sebou, ale také zároveň se světem, ve kterém žijeme, nyní budeme zacházet. Já si myslím, že je velmi důležité, abychom skutečně nepolevovali v našich aktivitách a v našem odsuzování války a zároveň v naší pomoci lidem, kteří ji potřebují. Myslím si, že je velmi důležité odolat jakémusi denial, to znamená určitému odmítnutí toho, co se děje, už přece jenom ten váleční konflikt je nějakou dobu s námi. A pro nás je velmi důležité, abychom si nepřiznali, že to je vlastně normální situace. Abychom si řekli, že je velmi důležité neustále hledět na toho, kdo je v obtížné situaci. Konec konců je to jedna z myšlenek, kterou krásně formuloval Martin Buber, když říkal, že jedním z hlavních poslání náboženského člověka je hledat Boží tvář v lidech okolo nás, v lidech, kteří potřebují naši pomoc. Děkuji. Zuzana Amrány. Mě úplně nedává smysl ta rozdíl na věřící a nevěřící. Protože v islámu je rozdíl mezi vírou a náboženstvím. A skoro bych řekla, tady je myšleno jako náboženští lidé, jako příslušníci nějakého náboženství. Protože v islámu víra a náboženství se nemusí překrývat. Víra je dar od Boha a náboženství rozhodnutí člověka následovat nějakou cestu. Takže tady bych viděla rozlišení a vlastně nemůžeme říct, kdo je věřící a kdo je nevěřící z tohoto hlediska vnitřního.
A potom, co bychom měli dělat, já si myslím, že nic víc a nic mě říct první občané. Je potřeba dělat, co můžeme, mluvit o tom a mít vnitřní pevný postoj v souladu s prorokovým výrokem. Kdo z vás vidí zlo, ať ho napraví svou rukou. Pokud toho není schopen, pak svým jazykem. Pokud toho není schopen, tak svým srdcem, a to je nejslabší úroveň víry, to znamená v tomto pořadí, něco dělat, když to nejde, tak o tom mluvit, a když ani to nejde, tak aspoň k tomu mít vnitřní postoj. Děkuji. Nikoláš, mě to? Tak jednak bych řekl, že situace války a krize většinou znamená, že kostely se plní a že o víře přemýšlejí o lidi, kteří oni jinak jako nepřemýšlejí. A je někdy na místě taky dělat jako veřejný modlitby, jako pořádám pravidelně, modlitby za Ukrajinu, kdy se modlíme za dvě věci. Dá se to pojmenovat různě za mír a za vítězství Ukrajiny, anebo se modlíme za spravedlivý mír. Přichází tam taky jako ukrajinští lidé, taky tam přichází třeba Bělorusové a taky Rusové, kteří jsou proti Putinovi. Protože existují některé typy míru, kapitulantské, kdy zvítězí jeden na druhým, který opravdu dnes jako Ukrajinci nechtějí. Chtějí vlastně jako, se nechtějí vzdát, nechtějí být jako donucení k tomu, jako aby kapituloval. Tak to mě napadlo jako první. Takže ta věc je modlitba. A potom je, že to může někdy ta církev a náboženství může zneužívat tu situaci, ty nejistoty. Já jsem si přitom vzpomněl na první světovou válku, kdy vlastně masivně jako žehnala třeba katolická církev v Rakousku, Uhersku zbraním při útoční agresivní válce. Musíme taky posuzovat, která válka je spravedlivá, která je útočná, která je obraná. A výsledek byl, že se vlastně od víry po první světové válce odvrátila jako většina, vlastně postupně jako většina obyvatel našich zemí. Takže si musíme dát pozor na to, abychom to nezneužívali, ale já myslím, že na místě vlastně ty postoje, já to vidím taky tak, že kromě toho mluvení je na místě taky pomáhat. A ta válka není jenom na Ukrajině, několik se kilometrů od nás, ale je vlastně u nás taky v těch uprchlících, kteří si sobou přinesli v srdci, kteří to věci těžce nesou a máme příležitost jim jako i v současnosti a zde pomáhat. A pak mě napadá ještě zachovat klid. Nepřehánět se strachem, pracovat se svými pocity a rozložit cíly tak, abychom dokázali pomáhat jako dlouhodobě. Myslet na psychohygienu, odjet se taky na dovolenou, nepokládat se za mesiáče světa, který bez nás to nefungovalo bez nás jako jednotlivců. Tak to je první myšlení. Mě napadl ten vtip, kdy člověk říká, celý život si myslel, že je nepostradatelný. A když umřel, tak ho nikdo nepostrádal. Já vám děkuji. Na konci února jsme zde v Pravoklamenzovském paláci uspořádali setkání náboženských představitelů z řad křesťanů, židů, muslimů a dalších z České republiky na podporu lidí na Ukrajině. Na závěr tohoto setkání jsme formulovali dopis na vedoucí představitele sítí v Rusku. Ten jsme přeložili do ruského jazyka i do anglického jazyka a poslali jsme vlastně civilními i diplomatickými kanály. A jako reakce byla například to, že jedna sítí ten dopis v ruštině uveřejnila na svých webových stránkách v Rusku, což považuji za ohromný akt hrdinství. Zároveň jsme dostali dopis od zvedení pravoslavné církve, který vlastně byl v duchu ruské propagandy. Mě by zajímalo, my jsme zde vyjmenovali několik věcí, co bychom mohli udělat, a moc se mi líbilo to, že vlastně Zuzana zde řekla, že by se to nemělo moc slyšet o toho, co dělají ostatní lidé. Ale přesto věřící lidé, židé, křesťané a muslimové, mají něco navíc. Mikuláš Vnitel zmínil třeba tu modlitbu. Co jsou ty věci konkrétní navíc, které bychom mohli dělat pro zastavení války na Ukrajině nebo v době nějakého dalšího konfliktu? Mě napadá třeba to, že
prostě věcí je přesně takovéhle shromáždění, že v době, kdy vlastně svět rozdělován, tak možná je ohromnou silou věřících, když jsou schopni, bez ohledu na to, z jakého jsou náboženství, se společně sejít a proti tomu zlu se postavit a veřejně se vyjádřit. Je něco dalšího, co by vás napadlo? Jestli můžu, tak já si myslím, že jsou velmi důležité takové ty malé akty pomoci vůči lidem, to znamená, že jak už zmiňoval Mikuláš, tak člověk může velmi snadno sklouznout k tomu, aby sám sebe považoval za mesiáše a snažil se všechno vyřešit, ale myslím si, že co hraje opravdu důležitou roli, jsou takové ty malé činy, kterými můžeme pomoct například uprchlíkům v našich komunitách, zorganizovat sbírku, snažit se pomoct třeba i jiným slovem, jít na hlavní nádraží, komunikovat s uprchlíky. To všechno jsou věci, které se počítají a které nám můžou zabrat někdy málo času, pokud ho nemáme, ale jsou přesto velmi důležité. No možná opravdu ten příklad, který můžeme dát ostatním. V hebrejských textech je být světlem národu, jako být světlem lidem kolem nás. A mě napadla taky spolupráce a uvažování v tom širším kontextu. Například na České se dostala se zátor poměrně dost peněz, že lidé pomáháme opravdu aktivně uprchlíkům. A my když uvažujeme, že to zase pošleme možná třeba do Polska, některé ty peníze na tu pomoc, to ani nebudeme všechno jako využívat jako u nás. Tak současně bych řekl, že na světě vedeme několik válek a ty ostatní se někdy zapomíná, tak to si připomenu, že vlastně nebyla hodba, kdyby žádné války nebyly a že proti válce se třeba stavět a pomáhat jako prchlíkům i jiné době, kdy to takto vzít jako naši hraní. A na druhou stranu vidíme taky jako vlastně takovou určitou celosvětovou solidaritu, kterou myslím si, že Putin jako vlastně jako neočekával, že i ty země, co jsou relativně blízko, tak jsou zdrženy jakýkoliv pomoci Rusku a že vlastně pomáhá Ukrajincům jako velice jako mnoho různých zemí, různýma způsobama a uvědomit si, že na to jako nejsme sami a podporovat to nějakou zároveň komunikací, pozbudovat se. Já bych možná doplnil taky, že možná věřící lidé mají tu ohromnou výhodu, že vlastně mají další nástroje proti strachu. Že vlastně já jsem jmenoval ty hrozby, ale věřící lidé možná mají tu výhodu, že se nemusí bát. Vlastně, že mají nástroje k tomu, jak bojovat strachem a naopak dodávat další odvahu. Je to tak? Určitě, protože kdo má bohabojnost, teda bázeň před Bohem, tak se potom nebojí lidí. Hmm. A když věřící lidé věří ve všemocnost Boží, tak potom ví, že ten utiskovatel nemůže udělat nic, co by mu Bůh neumožnil. Takže je to zkouška pro lidi. Hmm. Jo, že vlastně jeden ze smyslů zla na tomhle světě je, že je to zkouška pro lidi. Je to zkouška pro nás, kteří to vidíme, jak se mu postavíme, jestli se mu postavíme. Samozřejmě Bůh by ve své mocnosti mohl to zlo odstavit sám, nebo vůbec neumožnit vzniknout. Takže možná z porodu věřícího člověka my v tom vidíme, nebo můžeme vidět tu zkoušku. Já mám teď na vás velice osobní otázku, a pokud nechcete, tak nemusíte odpovídat, ale jestli když ta válka začala na Ukrajině, jestli jste se osobně báli. Já sám můžu přiznat, že mě to vlastně jako vyděsilo. Mě ta válka překvapila, já jsem nečekal, že ta válka vlastně nastane v takovémhle rozsahu. A v prvních momentech jsem dokonce uvažoval tím, že pojedu na Ukrajinu a bojovat. Ale pak, když jsem si uvědomil, že vlastně nejsem vycvičený voják, že bych v tom konfliktu vydržel asi tak 3 minuty a ještě jsem udělal nějaký problém pro ty kolegy, tak jsem si uvědomil, že moje místo je jiné. A třeba tady v práci na poli diplomacie se snažím opravdu
dělat, co můžu, ale můj úkol je jinde. Báli jste se, zažili jste strach a možná začnu teďka od Mikuláše. Tak já mám na Ukrajině příbuzné a v Rusku přátelé, takže to byl jakoby směs jako pocitů. A ještě než ta válka začala, jsem taky se podíval na modlitbě, která byla před ukrajinskou a ruskou ambasádou, právě za míra proti válce. A byly to v podstatě jako velmi jako intenzivní, kde bylo jako obava o ty lidi a zároveň vůbec to, jestli jako zůstaneme nějak lidma. Ale nějaký sám o sobě jsem strašně strach neměl. A jsem předat závod, takže já jsem na vojně byl. A už jsem si říkal, že už to bylo 50, tak už budu jednat spíš pozdání. Když jsem to nepopřemýšlel. Jakým způsobem, když jsem na začátku si mluvil o hrozbě jaderné války, tak v té hrozbě já jsem jako dítě vyrůstal a v 80. letech to bylo jako mnohem intenzivnější a asi jsem určitě díky tomu nějak trošku jako imunní, že se taky mě tam jako zastrašit. Když mě někdo chce zastrašit, tak naopak jako to by mě vybudí nějakou reakci. To jste zajímavé. No já si na ty kluci pamatuju, že to hlavně byl obrovský šok. Já osobně nemám osobní vazby ani na Ukrajině, ani v Rusku, ale pamatuju si na ten obrovský šok. A co z toho bude dál, jak se teď bude vidět a tak dále, ale jako osobní strach, to si nepamatuju, že bych cítila. Davide? Já na rozdíl od Mikuláše mám tu zkušenost třeba z těch 80. let a musím říct, přiznat, že pro mě to byl opravdu nejenom šok, ale myslím si, že je taky velmi důležité si přiznat strach. Ten strach je konec konců pozitivní záležitost. To je, myslím, v každé situaci, kdy zažíváme strach, kdy se bojíme, tak si musíme ten strach umět přiznat a říct si, že vlastně je to pozitivní věc. Snažíme se pomocí strachu vlastně si říct, že bychom nějakým způsobem měli změnit svoje jednání. A ten strach, musím říct, že tam byl nejenom strach o sebe, strach o ostatní lidi, o vlastní rodinu, přátelé na Ukrajině a tak dále. Určitě ano. A je velmi důležité mít v podstatě, brát v potaz to, kdy ten strach se přemění v úzkost. To znamená, kdy nás začne nějakým způsobem paralyzovat. Je ten pozitivní emoce strachu se promění v úzkost, která může mít velmi negativní dopad. A tam je velmi důležité s tou úzkostí pracovat. Já zde vítám dalšího našeho účastníka panelové diskuze, Kristiána Dambického. A tím, že přišel Kristián, tak bych položil i takovou trošku akademickou otázku, tak aby jsme měli i nějaký akademický základ toho našeho povídání, a nebylo to jenom pocitek strachu a pocitek tomu, že musíme pomáhat, ale aby jsme načerpali pokud možno i vědomosti z textů, které jsou pro vás svaté. A rád bych se zeptal, co říká vaše náboženství o válce jako takové. Pokud byste mohli uvíct nějaké příklady z Tóry, z Nového zákona a z Koránu. A tímto bych začal možná Kristiánem, který přišel a je schopný okamžitě a odpovídat. Jako profesionál. Díky za slovo, mám se zasloženě ještě doprava v Praze, ale podobně je to těžké. Dobře, tak já o válce, jak bych řekl, v kontextu islámu, protože je zase tím způsobem nepoupená islámský koncept války. A koncept války v islámu je už se spjatý se slovem džihad. A to slovo džihad v samo o sobě vlastně neznamená válka nebo svatá válka, a tak to slovo znamená usilovat, úsilí. Pochází z třetího slovesného kmene, od slovesa džihada, to znamená prostě usilovat. A ten džihad jako pojem v islámském právu, v islámských vědách, v náboženstvích, se někteří učenci rozdělují do čtyř kategorií. Ta první kategorie je džihad srdce.
Nežná srdce musí být o to, aby člověk měl přístupe se doslova v tom smyslu, aby nebyl arrogantní, aby nebyl lakomý, aby nebyl chamtivý a tak dále. To je žihá srdce. Pak je žihá jazyka, třeba co dělám dneska já, třeba nějaké vysvětlování, náboženství, obložení pravdy, jo? Prorok Hamad třeba řekl, nechtěl jim zkušit božím nemožným, že největší žihá je říkat pravdu v přítomnosti vládce, který je tyran, v přítomnosti tyrana. A takže to džihad je džihad ruky. Džihad ruky tam patří věci jako vydělávání si na živou lidí, nějaký legitimní cestami. A potom džihad poslední byl džihad je džihad meče. A džihad meče můžeme rozdělit do dvou podkategorií. To první nějaká legitimní sebeobrana. Protože po ulici není tam policie, někdo mě napadne, tak se prostě mám právě bránit. Někdo v nich nedodnou, nemám úplně čas třeba volat policii, tak se budu bránit. To je první typ. A ten druhý typ je potom válka ve smyslu, je tedy válka, je ve smyslu toho jako skupinového žihadu, kdo dělá skupina lidí. A tady, ten bychom mohli rozdělit ještě do dvou kategorií, ta první je skutečně válka, kterou bude stát. Takže to může vyhlásit a vést, a může se říct islamského práva jen státní autorita, protože to je republika, a výpad, jeho království a tak. Ale jediný stát. A ten druhý typ potom toho skupinového žihadu je hromadná sebeobrana v případě invazy. Takže vlastně, když dojde k nějaké invazi nějakého státu muslimského, tak ti lidé prostě, pokud by třeba ta vláda nějak jako padla, nebyla komunikace, tak se můžou nějak sami prostě začít bránit, což je to, co jestli taky pochopitelné. A tady bych uvedl konkrétně jeden příklad toho, jak by to mělo vypadat, ten skutečný džihad. A to je například šejch Abdul Qadir al-Jazairi, který vedl odboj proti francouzské invazi Alžírska. A byl známý tím, že prostě se staral dobře o všechny zajatce, že je propouštěli na svobodu, že není činníkem, a tak podobně. A vlastně potom ho nakonec zajali do krále válku. A potom vlastně, když byl v Damašku, potom později ve Větnamství, tak tam, když byl učenec, tam jako vyučoval, tak když byly nějaké nepokoje společenské, že došlo k nějakým útokům na křesťanskou čtvrť, důzové vlastně z nějakých důvodů, zautočili na křesťanskou čtvrť, tak jedna Abdul Qadir vzal svoje družinu, svoje studenty a prostě šli chránit francouzské velvyslanectví, aby jeho domě chránil prostě křesťany a tak. A v té chvíli mám Abdul Qadir slavně prohlásil, že to, co tady teď děláme, není o nic menší džihad, než když jsme bojovali proti Francouzům, když napadli naši zemi. Takže to je, no a potom dostal úkol na nějaké jako osobní pouty a různé podzemění a třeba přesné legně. No, tak to je příklad jako legitimního vedení páky nebo legitimního džihádu. A potom bych doporučil jednu knihu, která je našla v budoucnosti, přeložíme anglicky vyšlo na to Fatwa on Terrorism and Suicide Bombings doktora Muhammada Tahira al-Fatihiho, což je kniha, která na více než 400 stran, velmi detailně jako vysvětluje, že prostě terorismus veškerý a jako ničení civilních cílů a tak podobně, i když je třeba legitimní válka, jakože státní autorita vyhlásí nějakou válku a tak je prostě zakázána z hlediska islámského práva prostě vraždit civilisty, ničit bezdůvodně prostě infrastrukturu, práce, stroje bezdůvodně a tak jo, ničit vodní zdroje a tak dále. No a tady právě ty zákony, které máme naprosto explicitně prostě od proroka Muhammada, od toho společníku, tady ty zákazy prostě ničit, ubližovat civilistů, ničit civilní cíle a tak dále, tak z toho potom naši učenci v současné době, například že Abdullah bin Tahira, vyvozují to, že prostě se máme maximální možnost snažit o to, aby byl mír, protože ty prostředky vedení války v současnosti jsou tak strašně ničivé, že prostě je velmi těžké, jako ne, aby tam nedocházelo k nějakým škodám na těch civilistech a tak. Takže je to prostě
je potřeba usilovat o mír prostě. Tak to je. Děkujeme. Zuzana, doplní? No, já bych tady měla citát z Koránu. Určitě. Je možné i trošku nahlas, na mikrofon je dala. Takže citát z Koránu k tomu tématu. A těm, kdož chtějí je dovoleno odbojovat kvůli tomu, že je bylo ukřivděno. A Bůh je byl schopen poskytnout tím pomoc těm, kdož byli bezprávně vyhnáni ze svých domů jedině, protože říkali, Pane naší je Bůh. A kdyby byl Bůh nezahnal jedny lidi druhými, věrby byly bývaly zničeny poustevny, kostely, modlitevy a místa klamění, v nichž hodně vzpomínáno jména Božího. A Bůh vstupu pomůže těm, kdož pomáhají jemu, a Bůh věruje silný mocný. Takže tohleto je vlastně o dovolení sebeobrané války. Děkuji. Mikuláš, vyměknu. Tak řekl bych, že Bible je hebrejské i v zákoně, není jakoby dokonalá teorie války. Jsou tam takové určitý základy, které odpovídají taky rozvoji pojetí války ve starověkém světě, který začal nejprve z velmi primitivního pojetí, že vlastně válka je Bůh, je vedena na Bohy, tudíž kdo zvítězí, může se jakkoliv chovat těm poraženým, tak to se postupně zmírňovalo, že směrem jako vlastně k právu jako poražení, což může být jenom účelově. Ten Římané to měli tak, že jako poražení se chovali většinou velkomyslně s výjimkou tedy války židovské a s výjimkou války proti Kartagincům. Vždycky chtěli vlastně ty poražené kmeny nějak jako využít, udělat s nimi smlouvy, získat rukojmí a využívat. Díky tomu získali tu velikou římskou říši, takže to bylo účelové trošku. A proti tomu je postoj náboženský, který mluví o míru jako veliké hodnotě, který převládne jako, nebo zavládne na konci dějin a válka je hodnocená jenom čistě negativně. Takže jsou proti sobě vlastně takový jako dva postoje. V tom jednom, když už se válka tedy vede, tak má být jako pravidla, říká se mu spravedlivá válka, je dovolená válka obrana, je dovolená, a nejenom obrana, ale taková válka, kdy má ten kdo se brání šanci vyhrát a ubránit se a taky nesmí být ta škoda z vytvářenou válkou větší než ten zisk získaný jako vítězstvím. Jsou stanoveny pravidla chování, že se může bojovat proti jiným válečníkům, nesmí se bojovat proti civilistům. V případě, že to pak jako rozvinulo do těch moderních pojetí, že když se vzdává například, má být zajat a má s ním být lidský, má být ušetřen lidský s ním být za. Zacházeno, když je zaradený, tak má být ošetřen. Tak to je jedno pojetí, tedy provedení války. A to druhý pojetí je, že válka je vlastně to největší představitelné zlo, které lidé jako působí a že všemi prostředky se má vůbec proti válce jako bojovat. Mají se měnit zákony, mají se jako vlastně omezovat zbrojení taky. A jedné věcně vlastně směřovat pak k tomu pacifismu, který jsme tady ještě nezmínili, ale můžeme si připomenout jako slavní osobnosti z dějin náboženství, kteří vlastně jako bojovali pouze nenásilným způsobem, napadáme třeba taky Mahatma Gandhi, aby zmínili jednoho hinduistu, jestli je křesťanské židovské mocenství a zároveň. Děkuji. Davide, co říkal judaismus o válce jako takové? Tak já bych řekl, že válka, vůbec její pojetí v židovství je poměrně taková revoluční záležitost, protože v biblickém textu se můžeme setkat s nejrůznějšími válečnými konflikty, některé jsou z nich velmi kruté a nesou rysy určité náboženské motivované války. Třeba můžeme uvést jako příklad přítomnost chrámu svědectví v bitvě a tak dále, skutečně jako ta válka má takovéto rozměry. Přestože v judaismu neexistuje koncept nějaké svaté války, tak se můžeme setkat z hlediska rabínského práva s dvěma pojmy. Sice Milchemet Mitzva a Milchemet Rešut. Jsou to dva druhy války, které to rabínské právo vlastně rozlišuje. Proto Milchemet Mitzva, kterou můžeme chápat jako jakousi přikázanou válku, tak je typické to, že to měla být
měl být druh války, který pro jejíž vypovězení nepotřeboval král schválení 71 členů Sanhedrinu, takové jakési rady starších, takového parlamentu. A pro tuto válku bylo typické to, že v podstatě ten její cíl nebo ten nepřítel byl předem definovaný. A my se můžeme například v Tóře setkat s takzvaným Amalekem, což je takový zvláštní historický nepřítel. A když rabíni analyzují vlastně tu postavu toho Amaleka, tak zdůrazňují to, že tento kmen nebo národ pro ně bylo velmi typické, že napadal všechny slabé a bezbranné. Napadal lidi, kteří byli v podstatě v poušti při putování z Egypta do Eretz Yisrael, do izraelské země, tak byli přítomní vlastně na konci. A využíval to, že někteří lidé se spožďovali z důvodu nějaké fyzické nebo psychické slabosti, nebo to mohly být děti, a v podstatě napadal tyto lidi. A právě rabíni se vztahují k tomu, proč bylo tak strašně moc důležité bojovat proti tomuto nepříteli. Ten druhý typ války, Milchame Trešut, to byla válka takového klasického charakteru, který v dějinách proběhlo neskutečné množství. Ale na druhé straně židovství, židovská tradice zdůrazňuje to, že válka je jednoznačný negativní element, ale na druhé straně ten židovský pohled není pacifistický v tom smyslu, že umožňuje vedení války v případě nutné sebeobrany. To znamená, že válka je ospravedlnitelná v situaci, kdy je nutné zastavit zlo, ale je vždycky velmi důležité zdůraznit, že je možné použít pouze minimální násilí, které je nutné k dosažení tohoto cíle, zastavení zla. A v tomto kontextu jsou ještě v židovském právu ukotveny takové tři principy, které v podstatě tu válku mají nějakým způsobem omezit. Ten první princip, který je stanoven, všechny tři jsou stanoveny manuálem, a ten první princip říká, že válka nesmí být vedena proti nikomu, komu ještě nebyly nabídnuty podmínky k uzavření míru. To znamená, že není možné někoho přepadnout, tak jako jsme to viděli z hlediska konfliktu války Ruska proti Ukrajině. Ten druhý princip, to znamená, ještě k tomu prvnímu, že je důležité, aby byla na začátku nějaká vidina míru, aby byla naděje míru. Ten druhý princip říká, že když je prováděn nějaký útok na město, tak není možné ho obléhat ze čtyřech, ale pouze ze tří stran, aby mohl uprchnout každý, kdo si chce zachránit život. A tady tenhle ten princip formou tohoto příkladu nám říká zase něco o důležitosti humánního zacházení s nepřítelem. Opět princip, k jehož porušení došlo v otázce agrese Ruska proti Ukrajině. A třetí princip, o kterém mluví Maimonides, je to, že je zakázáno ničit ovocné stromy, poškozovat zdroje vody, ničit nástroje, oblečení, budovy nebo jídlo. To znamená, že je zakázáno ničit zdroje, a opět můžeme vidět v případě války Ruska proti Ukrajině, že přesně tohle se děje. To znamená, že v této válce dochází k porušování všech těchto tří fundamentálních principů, které stanovují z židovského pohledu, jak by měla válka vedena, když už musí být vedena. Je to tak, že všichni vy, pánové, jste tady jednoznačně odsuzujete válku na Ukrajině, to znamená ruskou agresi na Ukrajině. Je to tak? Ano, nebo to určitě? Jednoznačně, ano. Tak dá se říct, že od roku 2014, totiž tehdy jsem na tím přemýšlel, se o tom bavíme, se pořád bavíme o posledních měsících, ale já jsem tady jakoby, já umím docela obstojně rusky, tak jsem velice sledoval zprávy, díval jsem se na ty demonstranty třeba v Moskvě proti válce, pamatuju si jednu babičku, která potom... Odpověď na to, babička přijde později. To je trošku jako otázky, ano, nebo ne sebe. Ano, ale na druhou stranu, já si myslím, že je i důležité, aby člověk jednoznačně řekl ano, nebo na určité chvíli a v okamžiku, kdy
je dotázán na tento válečný konflikt, tak si myslím, že ta odpověď je, může být ano nebo ne, úplně jednoznačná. V některých náboženstvích, já to znám hodně z křesťanství, proto dám první slovo Mikulášovi, je i určitý názor, že člověk by neměl bojovat, že by měl nastavit druhou tvář. A proto bych se chtěl zeptat, jestli podle vašeho názoru by se věřící měli angažovat například v armádě, pokud probíhá nebo hrozí válečný konflikt, nebo by věřící měli být pacifisté a neschvalovat použití násilí proti jinému násilí. A Mikuláš by mě ta může říct příběh o babičce a říct svůj názor. To je přesně ta otázka, na kterou podle mě není odpověď ano nebo ne. K víře patří taky svoboda svědomí, takže jsme trošku jiní. Mně napadají příklady křesťanských pacifistů, kteří velice mnoho pomáhali těm, kteří trpěli, třeba Přemysl Peter, který vlastně se dobrovolně přihlásil do armády za první světové války, ještě měl po osobní krizi a snažil takového hrůzu, kdyby viděl někoho zabil nebo nevystřílený do tmy v noci. A pak se stal přesvědčeným pacifistou, byl za to i vězněn a za první republiky pomáhal žižkovským uličníkům, za druhý světový války pomáhal židovským dětem. Za druhý světový války založil výbor na pomoc židovským dětem a po válce byl úplně šokovaný vlastně tím, jak v Praze se chovali čeští obyvatelé vůči Němcům, tak za peníze, které získal na pomoc židovským dětem, pomáhal jenom těm židovským a německým dětem. Tak to je pro mě příklad takového křesťanského pacifisty a příklad naopak jako člověka, který napadl do té války štěla a mnoho za to zaplatil, je byl třeba Zdeněk Serynek. To byl jako vlastně Rom, který byl vlastně všade nějak jako byl vylučován jako z koncentračního tábora a vlastně potuloval se nebo spíš prchal přes protektorát, kdy byl i v říši a všechno pronásledovali až na Vysočině se ho umolit, tam, kde po evangelici skrývali i další lidi a on zorganizoval vlastně organizoval partizánský hnutí a podíval se vlastně na odvětě za zabitý generál muži v Přibyslavi. Zabili přitom pět četníků, z nichž dva se podívali na zabití toho generála muži. Sám o tom měl rozpaky celý život. A na druhou stranu v té době jako četníci přestali být používaný jako logo na partizáně, přistoupili vlastně ke konci druhé světové války. Dobře, to už by byly přílišné detaily, ale Kristiáne, měli byste věřící angažovat například armády, hrozíli nebo probíhali válečný konflikt? Myslím, že hrozně záleží na tom, kde. Takže třeba kdyby byl čínský občan, tak bych určitě nechtěl být čínské armádě jako muslim. Se snažil emigrovat v té země, stejně tak, kdyby byl v Rusku. A stejně tak jako v dalších zemích jako na světě. Takže hrozně záleží na tom, kde člověk je a z jakého vychází prostředí. A souhlasím s tím, co řekl pan Farář potom na svědomí a to je jako individualitě této otázce, že skutečně, že vlastně, když jsme měli tady před pár měsíci debatu o lidských právech, tak vlastně, že pokud se nepletuje, je to jeden z těch 30 práv, že má vlastně právo žít, kde chce, takže může, jo, ve všech den porádám třeba říkám, že půsto jsou zemi velikou. Ten význam toho verše, že já neznám to jako na svoji, takže to nemůžu zarecitovat, ale ten význam je taky to, že člověk prostě může cestovat, může emigrovat a tak. Davide, a dám to na závěr. Davide. Já jsem už tak trošku odpověděl v tom předchozím příspěvku, ale chtěl bych říct, že vlastně každá amida, to znamená židovský taková modlitba par excellence, která je tradičně recitovaná třikrát každého všedního dne a čtyřikrát o šabatu a ve svátek, tak vlastně končí modlitbou za mě. A je zajímavé, že modlitba má také svoji choreografii. A je vždycky zvykem, že člověk má udělat tři kroky za, tři kroky vpřed. A já v tom vidím obrovský symbolismus, který nám říká, že občas k tomu, aby
došlo k uzavření míru, tak je zapotřebí udělat tři kroky vzad, to znamená udělat nějaký kompromis. Ale někdy je potřeba udělat tři kroky vpřed, to znamená je potřeba se za ten mír postavit a někdy je nutné i naší vlastní silou, to znamená nějakém válečném konfliktu. Ale souhlasím s tím, že tato věc je velmi individuální případ od případu. Ale přestože tento pohled není pacifistický, tak ještě si myslím, že je velmi důležité jedno přikázání, které najdeme v knize Exodus, které říká, spatříš-li osla svého soka ležet pod jeho nákladem, ne abys ho opustil, pomoct mu společně s ním. Já si myslím, že tohleto přikázání ho vždycky vykládám tak, že je velmi důležité hledat příležitosti k uzavření míru s tím druhým člověkem, který může být mým nepřítelem. To znamená, nedávat vlastní život v šanc v takovéhle situaci, ale na druhé straně nerezignovat na hledání míru jako takové. A Talmud je dokonce ještě extrémnější. Talmudu říkají rabíni, že když člověk potká přítele, který potřebuje pomoc s naložením osla a zároveň také nepřítele, který potřebuje pomoc tím samým, tak mitzvu, to znamená tím náboženským přikázáním, je pomoc nejdříve nepříteli. A rabíni říkají, že to má být za účelem podmanění si zlého sklonu. To znamená, aby člověk skutečně vyšel vstříc šanci uzavření míru s tím druhým. A to si myslím, že je velmi důležité. Když mluvíme v kontextu současné války na Ukrajině, kde došlo k napadení států cizí mocností, tak v takovém případě by z pohledu islámu byla ta braná povinnost, vlastně nebo ta braná povinnost je povinností muslima. A například v Koránu je, a je vám předepsán také boj, i když je vám nepříjemný, je však možné, že je vám nepříjemné něco, co je pro vás dobré, a je možné, že budete něco, co je pro vás špatné. Jedině Bůh pozná za tím, co vy neznáte. A další citace z Koránu. A co je vám, že nebudete na stresce Boží za utištěné z mužů, žen a dětí, kteří říkají, Pane náš, vyhoď nás z tohoto města, jehož obyvatelé jsou nespravedliví. Dej nám ochránce tebou vybraného, pošli nám pomocníka tebou ustanoveného. A tak dále. A dokonce je v Koránu i řečeno, proti jaké přesile je ještě možnost bojovat. A když ta přesila je vyšší, tak už vlastně to i to ztracené. No původně to byla desetinásobná přesila, kde ještě je povinnost bojovat. A pak Bůh ulehčil a už to byla jenom dvojnásobná přesila. Tohle se týká mužů. A dokonce je v sumě popsaný případ velice statečné ženy, která v bitvě u Uhudu, kde muslimové byly poraženi, protože vypadalo to, že se bitva vyvíjí dobře, tak položili zbraně a už mysleli, že mají dobojováno. A nepřítel tam je zatlačil a v tom momentě jedna žena, to byla taková trošku aktivistka z lidská práva v té době, jmenovala se Nusajdobě Kaat, tak ta, když to viděla, tak se prostě chopila meče šít a šla tam od ní první linie a velice, velice udatně bojovala. A dokonce to roku mi řekl, kamkoliv jsem se v den Uhud otočil, v levo či vpravo, viděl jsem ji za mě bojovat. A teďka k té otázce toho pacifismu. Také mně se v kontextu právě Ukrajiny dostal takový ten rádoby motivační citát. Neutralita. Nepřidám se ani k jednomu z válčících extrémů, víc než soupeření a válkou ceně spolupráce a mír. No to zní krásně, ale myslím, že tohle to pochází z ruské propagandy. Že tady si že je opravdu potřeba jasně se k tomu postavit a dělat, co je potřeba, a v případě Ukrajinců opravdu vlastně bojovat za obranu vlastně svého národa, rodin, území a tak dále. Nás sledují někteří v živém vysílání na Facebooku a Petra Frejlachová píše: obávám se, že Putin zneužívá historii a druhou světovou válku pro svůj prospěch a to zneužívání je strašné. A hodně lidí mu věří a to je šílené. Já bych se chtěl zeptat, zřejmě tady nedochází jenom k zneužívání historie a narrativů druhé světové války, ale i zneužívání náboženství. Pozorujete v tomto konfliktu zneužívání náboženství a co si o zneužívání náboženství celkově myslíte a jak by se mi, pokud
něco takového dokážete formulovat, jak by se mělo bránit. A teď můžete začít mluvit, kdo se cítíte nejvíc připraven, aby jim dali mít. Tak já jestli můžu, já určitě to zneužívání náboženské tradice, náboženských konceptů a hodnot pozoruju. Samozřejmě pochází z ruské propagandy, ale není to věc, která by byla úplně nová. Já si myslím, že ke zneužívání náboženství pro, řekněme, účely násilí a zla, že prostě takové případy už známe a možná je to dobře, protože máme možnost si vytvořit určitou bariéru nebo respektive určitou strategii pro boj s těmito věcmi. A já jsem si, když jsem na tohle otázku přemýšlel, tak jsem si vyznačil takové tři důležité body, které myslím, že je velmi důležité, aby každý náboženský člověk bral v tomhle smyslu potaz. Samozřejmě by bylo důležité, aby zejména věřící pravoslavné církve v Rusku, případně dalších církví, které jsou zneužívány vlastně k propagandistickému vedení nebo náboženských společností, k propagandistickému vedení války na Ukrajině. Tak já si myslím, že je důležité vědět, že existuje určitá rozporuplnost v náboženských textech, pokud jde o jejich interpretaci. A krásně to řekl William Shakespeare, který říkal, že ďábel dokáže citovat písmo pro svůj vlastní účel. To je taková pro mě první velmi, velmi důležitá věc. Druhá věc by byla ta, že občas se můžeme setkat se zneužitím náboženství k prosazení určité černobílého vidění světa. Rabín Jonathan Sacks, teďka bych ho chtěl citovat, říká, ale existuje něco, co nazývám patologický dualismus, který vidí lidstvo samo jako radikálně ontologicky rozdělené na bezúhonně dobré a nenapravitelně špatné. To znamená, vždycky, když vidíme v náboženství, v jakémkoliv náboženství, tenhle ten koncept, který se snaží rozdělit, že prostě lidé jsou, kteří jsou automaticky dobří, automaticky špatní, ať už ve vlastním náboženství, nebo pokud se takhle náboženství rozdělují, tak je to velmi špatně. A třetí je nebezpečí určité intoxikace náboženstvím, které dochází, když řekněme, je určité fundamentalistické vidění světa. A rabin Daniel Hartman tohleto komentuje podstatou autoimunitního onemocnění monoteismu je, že boží přítomnost a lidská touha žít ve vztahu s Bohem často rozptyluje následovníky náboženství od jejich základních morálních práv. To znamená, že občas může být ten fanatismus tak obrovský, že v podstatě bychom to mohli říct, že pro jednotlivé stromy můžeme přestat vidět ten les, to znamená tu, proč vlastně naše náboženství, proč vlastně jsme náboženští. Zneužití náboženství. No, zneužití náboženství. Já bych ze svého pohledu viděla hlavně neposlouchat jenom jednoho člověka nebo skupinu. Ověřovací zdroje a interpretace. A konkrétně v islámu, to je docela jednoduché, že islám je podle mě úmysl s náboženství. Všechny zdroje jsou veřejně dostupné a dokonce jedním z největších hříchů je vlastně zatajovat vědění. A kdokoliv vydá nějaký náboženský výnos, tak musí uvést celé zdroje a ještě i vlastně, jakým způsobem považoval a jak k tomu došel. To se dá ověřovat. Potom každé téma si myslím, že v celé šíři. Protože manipulátor může sice říkat pravdu, ale řekne jinou část. A tím pádem se vlastně celé téma posunuje na jednu stranu. A další neodchylovat se od většiny muslimů, to je i vlastně příkaz našeho proroka, držet se s tou většinou. Tím se vlastně, že vyhne těm okrajovějším směrům, kde islám je náboženství střední cesty a člověk se má vyvarovat krajností. A viděla bych důležitost taky sebepoznání, aby se měla svoje slabiny a právě pak může cítit manipulace. Jo, že každý chceme slyšet to, co nás potěší a je potřeba vědět, kde máme tady ta slabá místa. A čistě nábožensky spolehat se na Boha a modlit se správné vedení, protože správné vedení pochází pouze od Boha. A i porozumění náboženství je dar od Boha. Děkuji. Nikola? Tak
Já jsem se vzpomněl na takovou ruskou hymnu druhý světový války. Myslím si, že tam je kořen toho, že vlastně válka se všichni pojití stala náboženskou hodnotou. Vstává strana agromnéja, stále ohromná zemi a na smrtelnou, k smrtelné válce a probíhá vlastně náboženská válka, národní válka. A jakoby v nějakém pojetí myšlení se válka stává jako skutečně náboženskou hodnotou a to je v Rusku to hodně. Ale já si myslím, že to vlastně to hrozí na celém světě. Když se podíváme na množství třeba válečných filmů, který podávají skutečnost černobíle, tak na to navazují jako extremisté, kteří někde převládají opravdu na celém světě. To je nebezpečí, že vlastně se nám válka stane hodnotou sama o sobě, která má nějaký jako smysl, ty jednotlivé pozitivní věci, třeba že když jsou stadeční, tak najednou se přehlédne to, jaká je to hrůza. Tak to první, co mě napadlo. Nebezpečí zneužití náboženství, když se to náboženství spojuje se státní mocí. A to je proces, který v Rusku probíhá dlouho, říká se nějaký cezalpapismus nebo byzantinismus. To je proces, který zase hrozí jako na celém světě. Můžeme si vzpomnout třeba spojení státy, určitě ty evangelikálů. A já nechci mluvit o tom moc, který pořád mluví o tom nebezpečí. Pak je ovšem nebezpečí, že taky to náboženství úplně jako uteče ze světa a odmítne jako by se nějak jako podílet na tom vlivu jako by na tom světovým, nebo na tom řádu světa, na té státní moci. Takže myslím si, že vlastně je důležitý taky, aby věřící člověk měl vnitřní jakoby nezávislost, mohl přemýšlet o věcech z druhých stran a proti nebezpečí zneužití náboženství se myslím bojuje soucitem se všemi trpícími. Já jsem si tady tomu připravil prohlášení synodu evangelické církve, docela čerstvý. Synod Českobratrské církve evangelické vyjadřuje svůj soucit se všemi lidmi, do jejich života zasáhla agrese Ruské federace proti Ukrajině. Že mluvíme hodně o trpících lidech na Ukrajině. Nezmínili jsme tady disidenty, kteří vystupují proti válce v Rusku a v podstatě i ti ruští vojáci, kteří bojují na Ukrajině, jsou vlastně jako zneužití tím Putinovým režimem. Mají doma matky, které se o ně jako obávají. Vlastně jsou už vlastně desítky tisíc, to je největší utrpení, když vlastně matce zemře dítě, tak když přestaneme cítit tento soucit, tak to je zneužití náboženství. Děkuju, Kristián. Já si myslím, že bych řekl něco k té ochraně před tímhle fenomenem, jak se chrání před tím, aby k tomu zneužívání došlo. To si myslím, že naprosto souhlasím s panem Vědětalem v tom, že by měla být, že by neměla být náboženství jaksi svázané tou státní mocí, že by měly prostě svobodu projevu a že by ty instituce měly, ty náboženské instituce měly být nezávislé. A to rozhodně v rámci islámu tak do značné míry řadě jako říší bylo, že učenci prostě měli přijistit svoji nezávislost, svoji značnou nezávislost, i finanční nezávislost a tak. No a na té individuální úrovni si myslím, že člověk prostě se k tomu musí bránit s tím, že bude co nejvíc studovat a co nejvíc praktikovat a kriticky přemýšlet nad světem. A pak ještě mě moc zaujalo to, co pan Vědětal zmínil o tom zneužití těch vojáků. To je něco, co vlastně už mě předtím napadlo, když vlastně se bavíme třeba o muslimech, které v tomhle konfliktu, kde Ukrajina byla dlouhou dobu, tam byly veliká část populace byla muslimská, veliké oblasti, celé tedy muslimské, které dlouhou dobu, celá tohle staletí, takže ten islám má jako dlouhou historickou přítomnost a v Rusku taky samozřejmě. A tady mě jakoby hrozně trápí to, já jsem tím přemýšlel, že osobně, co bych dělal já, kdybych byl ruský občan, nebo kdybych byl ukrajinský občan, co bych jako dělal. A vlastně mě to jako velmi krátký, já osobně to říkám nečistě sám ze sebe, jo. Já jsem došel k záměru, že já bych v obou případech prostě emigroval. A to z toho důvodu, a tady mluvím o tom kvůli nezávislosti, toho náboženství a nezávislosti,
společnosti i toho jednotlivce, jeho práva na život. Tak já jsem prostě muslim a já vím, že na obou stranách toho konfliktu jsou muslimové, bojují. Prostě Čečenci třeba pochybují o tom, že někdo, když odmítne jako Čečenec jít do boje, takže ho nechají na jiný důvod. Možná nevím, opravdu netuším, nevidím do toho, ale říkal jsem, že kdyby byl Čečenec, tak bych prostě zažil víc, jako jo, a nás. Dobře, děkuji. Máme poslední 5 minut našeho vysílání. A ještě jednou moc krát děkuji všem, kteří se připojili nebo sledují tuto diskuzi ze záznamu. A já bych vám dal poslední otázku, každý má ten minutu na to odpovědět, a to je pozitivní téma míru. Co říká vaše náboženství o tom, že bychom měli usilovat o mír, případně jak? A jestli vidíte také to, že zrovna usilování o míry je něco, co by mělo spojovat věřící a nevěřící v tomto světě. A vedu to odsaď dozadu, takže tady začíná. Tak já bych chtěl s našimi diváky sdílet jeden citát, který můžeme najít v Pirkei Avot v takovém souboru rabínských moudrostí, ve kterém se říká, že Hillel řekl, že člověk má být následovníkem Aarona. Ta citace zní: Ohev šalom nerodev šalom, ohev et hapriot u mekarván netora. To znamená, člověk má milovat mír, usilovat o mír, milovat živá stvoření a přivádět je blíže k Tóře. A to vlastně zároveň také říká, že celá Tóra měla být darována za účelem míru, který má být nejenom milován, to znamená, má to být určitý ideál, ale také máme o něj usilovat, to znamená snažit se prakticky každý z nás jiné prostředky o něj zasadit. A myslím si, že takové příznačné je, že pozdrav, klasický pozdrav v hebrejštině šalom, to znamená mír. Výborně. Zuzana by mohla navázat a říct, že pozdrav islámu, míru, máme assalam, takže to je pozdrav míru. Potom mír je taky jedno z božích jmen. A islám má přímo mír ve jméně, takže přímo to z toho vychází. A samozřejmě usilování o mír je naprosto zásadní, ale to, co se navazalo na Mikuláš, to říkal na začátku, že prostě nemůže být mír bez spravedlnosti. Že to je další zásadní ta spravedlnost. A teďka k tomu míru citace z Koránu. A budu-li ochotný k míru, vždyť k tomu ochoten i ty a spolehlý na Boha, vždyť nezdržící i vševědoucí. A ještě usilování o mír i spolu s nevěřícími. Tady mám další citaci. Bůh vám nezakazuje, abyste byli dobří a spravedliví vůči těm, kdož nebojovali proti vám v náboženství a nevyhnali vás příbytků vašich, nebo Bůh vyrovnoval poctivé. Avšak Bůh vám zakazuje brát za přátelé ty, kteří proti vám bojovali v náboženství a ty, kteří vás vyhnali z příbytků vašich a ty, kteří pomáhali při vašem vyhnání. A ti, kdož se s tím budou přátelit, jsou nespravedliví. Takže tady je pouze zákaz se přátelit, protože si nepřátel, který nám za to točit. Jinak mír, spolupráce a tak dále. Děkuji. Mikuláš, to? Tak to samý. Pak slovisku, pokoj vám. To je základní křesťanský pozdrav, který je velice často do dva koně. Bylo s vám pokoj, někdy jim to řečeno. Usiluji o pokoj se všemi, epištola židům. Dvakrát je tam citován krátký verš ze Starého zákona. Mír vám, kteří jste dali cí, i těm, kteří jsou víc cí. To myslím, že dobře zná. A ze 4 věc jsem si vybral krátké citáty ze 3 z nich. Pán Ježíš gratuluje těm, kteří o mír usilují. Blaze těm, kdo působí pokoj, neboť oni budou nazváni syny božími. Při Ježíšově narození andělé hned mluví o míru. Vzpomenete si jste ten závěr ze sliček, kde je napsáno sláva na výsosti Bohu a na zemi pokoj mezi lidmi. Bůh jich má zalíbený. A Janovi, Matoušovi a Lukášovi evangelium a Janovi evangelium na závěr Ježíš říká: pokoj vám zanechávám, svůj pokoj vám dávám. Ne jako dává svět, já vám dávám. Já to chápu tak, že právě ten mír může být jako nespravedlivý a že Ježíš opravdu nabízí ten mír spravedlivý, když ho budeme žít, když oni budou usilovat s našimi bližními v tom malém i v tom velkém, mezi lidmi i mezi národy. Děkuji.
Kristián, prorok Muhammad, když tady něco všem počítá, protože ani řekl, šiřte mír. Krásně. Já vám všem moc krát děkuji, že jste přijali pozvání na naši velice zajímavou diskuzi. Děkuji vám všem, kteří jste diskuzi sledovali. Já bych se s vámi rozloučil citátem Jana Palacha, který řekl, že člověk musí bojovat proti tomu zlu, na které právě stačí. Mně se hrozně líbí to slovo musí, že pokud je pácháno zlo, ať už je to válečný konflikt, nebo i zlo v naší těsné blízkosti, tak člověk musí bojovat proti tomu zlu. A na druhé straně vlastně ta druhá část toho citátu, na které právě stačí. Já jsem hrozně rád, že my jsme se vlastně dneska spojili. Spojujeme se teď s našimi diváky, kteří nás buďto teď nebo v budoucnu se na tuto diskuzi dívají. A věřím, že společně stačíme na daleko větší zlo, než každý jednotlivě z nás. Takže já vám tímto děkuji a týká se to nejenom nás věřících z různých proudů, ale i věřících a nevěřících, že jsou chvíle, kdy vlastně se musíme spojit, aby jsme tomu zlučili, a když se spojíme, tak opravdu ten hlas je daleko silnější, ta činnost má daleko větší dopad a společně máme daleko větší cíl. Já vám ještě jednou moc krát děkuji vám a budu se těšit zase na shledanou při další diskuzi brzy. Děkuji. Na shledanou.